inside my own world of make-believe. Čauky, dobrý ráno, já vás vítám u nového videa. Dneska jdeme na snídani do Café Noble, což je v Karlině, hipsterský čtvrtě, spousta kaváren a tato kavárna je nová. Tak pojď už snídat. Tak jdeme vyzkoušet s kolegama. Dík. Jo, dík, až říkám dík, že mi otevřeš. Dobrý ráno. Vás vítáme. Děkujeme. Magda Jedličková. Chtěla jsem to pro sebe teda, no dobře. Jen pro přídavé šlehačky. Tak ještě jedno mi prosím teda, můžeš teda. Mňám. Tak spokojený Máro konečně. Bomba. Už jsme po snídani a bylo to moc dobrý, je to tady fakt strašně hezký, taková jako moderní kavárnička. Ještě tady je přímo paní majitelka, tak to působí tak dobře, že se tady o to tak hezky stará. A co kluci, jak vám to chutnalo? Výborný to bylo. Vynikající. Karuš, chutnalo ti? Výborný. Jo, všem. Perfektní. Nejlepší. Takže až budete mít cestu kolem nebo i nekolem, tak se stavte. Hezký den. Děkujeme, nashledanou. Mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou. My razíme do práce. Tak zatím. Já hlavně jdu nějak ve středu k doktoru, takže já nevím, jestli se pak budu vracet. Takže jsem se radši brala v oběd, aby se nezdržoval. Co jsi dostal za sváčo, Marku? Prosím pěkně, to je houska s vajíčkovou pomazánku. Taky domácí od paní majitelky. Samozřejmě. Všechny domácí a všechno je dělané s láskou. Úžasný. Takže se cítíš hned při pondělku takhle hezky milován. To je nádhera. Tak ty jsi měla taky hezký ráno snad, ne? Já s váma, to jo, no. Stejskalo se mi po Honzovi, ale s váma taky dobrý. Příště přijde Honza taky. Tak jo. Už jsme v kanclíku. Jsem to já. Jako s náma. Máme tady úžasného kolegu, který nám prostě pořád vaří a peče do práce. Tady kejš. Takže to si asi dám k obídku. A tady dessert brownies, jo. To je život. Dneska jsem si výjimečně uvařila oběd, jo. Kuskus s kukuřicí a kuřecí. A tamhle máme Evelinku, která se natáčí na interní kampaň. O, to bude hezky. Jdeme si to sníst tady na terásku. S kolegama, s kterýma už jsme byli na snídaní, my prostě spolu furt jíme. A hele, tu ten boží výhled. Se nám nebude chtít zpátky ke stolům. Evelyn už pózuje. To je kočka. Jsem byla u doktora a čekala jsem tady 2 hodiny. Byla jsem objednaná na 3. A vzali mě na řadu asi až 4:30. Byla jsem tam zase 30 minut. Jsem si říkala, že se vrátím do práce, ale to už nemá cenu teď, takže si půjdu ještě zacvičit do Imky. Aspoň na 3/4 hodinky nějaký kardio. V čekárně jsem se dala jabko. Teďko jsem si koupila tady ty korny z horká čokoláda. Mám nějakou blbou náladu. Už se tady šlapu na stepu a jsem úplně ráda, že mám dneska černý legíny a triko s dlouhým. Protože když mám takový blbý den a cítím se blbě, tak jdu nejradši takhle úplně nabalená, abych se spotila a byla prostě jak doma v teplákách, si přijdu.
Takže tady jdu poslouchat nějaký hezký písničky, jdu střihat nějaký video. Jo a ještě novinka teda, já jsem vám to neříkala v žádném videu asi. On za mě požádal o ruku před 2 týdnama. Takže jsem úplně strašně šťastná. Samozřejmě jsem mu řekla jo. A i potom, jak mě požádal mě teda v Harachově, tak jsem tam natáčela nějaký záběry, protože jsem si říkala, že se mi to může třeba někdy hodit do nějakého videa, nebo kdyby to Honzovi i nevadilo, že bych to dala takhle na YouTube. A měli jsme to i jako pro nás vzpomínku, kde a jak to bylo. Takže to uvidím, jestli sem něco dám. A večer jdeme na Véču s kámoškama, nebo spíš takovýma známejma prostě. Jsme to spíš takový jakoby přítelkyni nějakých kluků, co se znají. Tak mě tam holky pozvaly a jako vůbec se mi tam nechce popravdě, ale jdu. Když už jsem prostě řekla, že jdu, tak jdu. A jdeme dosy a uvidím jako. Vím, že tam bude v pohodě, pokecáme. A kdyby ne, tak prostě si dám Véču a jdu domů. Nějak odpočívat nebo tak. Teď jsem si totálně zlepšila náladu, protože jsem projížděla Facebook a našla jsem tam videa z 5. třídy, což je před 17 lety z MIS. Takže teďko jsem se tady pouštěla a bylo to hrozně vtipné, když se takhle vidím, jaký jsem byla prcek a předváděla jsem se tam. Člověk začne být taky hrozně vážný a když jsem byla malá, tak jsem se furt chechtala, byla jsem taková odvážná. Kam vám jsem to video dám. Tohle se mi líbí, ale nemají velice, nemají přece česku. Mám takovouhle podobnou tmavě zelenou, ale to je skvělá. Na jaro. Ráno, tak už je 7:45, já jsem si tady dala ještě 3 ty kukuřičný chlebíčky v hořký čokoládě, co mi zbyly ze včera. A letím na trénink s Míšou. Dneska jdu poprvý od toho srpna, což už je asi 3/4 roku, ale prostě jsem na to měla nějak náladu a chci, aby mi zase ukázal nějaký třeba cviky, co můžu dělat, ale nechci k němu chodit nějak úplně pravidelně, jako dřív 2x týdně a i to je docela drahý, takže se mi to jakoby nevyplatí, ale těším se na ní, že to bude změna zás. A včera jsme byli s těma holkama, bylo to docela v pohodě, tak jsem ráda, že jsem šla. Pak letím do práce a na co se dneska těším, že mi přijde balíček Galsary, nových legín a nějakých štílek, jsem se objednávala, tak vám to pak ukážu. A je to vlastně moje první spolupráce úplně. Takže za to jsem fakt šťastná, protože nedali mi teda žádný peníze, jenom legíny, ale prostě oslovili mě, že se jim líbí ty moje videa, že dělám něco užitečného a že ví, že už jsem si tam jako sama od sebe objednávala nějakých víc oblečení. I legíny pro mamku, takže ví, že ty produkty mám fakt ráda, což je pravda a za to jsem i já ráda, že já bych se je tam kupovala stejně, protože to jsou fakt skvělý kvalitní legíny, úplně bombově drží v pasu. A já se objednávám teda Galsary nebo Gymshark, ale ten Gymshark mě docela poslední dobou štve, protože mají takový blbý švy a strašně se mi to začalo párat. A ty Galsary legíny už mám třeba 1 a 3/4 roku a pořád drží, takže tak. We'll be right back.
Tak co, Míš, jak mi to šlo po půl roce, nic moc, viď? Výborně, výborně. Já na to nejsem připravená, to se neoholil. No to jo, taky jsem si říkala, že jsi úplně na sebe začal kašlat. Nechávám na Runcajze teďka za růst. Tak doufám, že když po budem chodit, že se o sebe začneš starat zase trošku. No, to tak budu mít peníze, rozumíš, na holení. Teda chodit do posilky, to zní jak to, kdyby jsme spolu začali chodit. Ale teda příští úterý, šlo by to? Jednou týdně bych chtěla. Tak jo, ale jako krásně jsem se spotila, cítím božský zadek, božský břicho. Takže jsem spokojená a letím do práce. Tamhle je malej Míša. Už tam bude nová, ale už tam bude nová. Je dobře, tady už bych to nepoznal. Už tam bude nová. Mně se tak nechtělo vstávat, hlavně včera večer jsem si říkala, já debil, jsem se domluvila ráno trénink. Ale je to super pocit teda potom. A proč jsem se rozhodla teďko začít teda u Míše, kvůli tomu, že ještě za měsíc letíme do Egypta s mamkou, se segrou, s bráchou a se sestřenicema a s babi. Taková jako, babi nám všem vnoučatům koupila takhle dovču, takže je úplně zlatá. A pak v květnu letíme s Honzou do Vietnamu na 3 týdny. Takže tam chci jako taky prostě být sexy v plavkách, když jsem ta jeho snoubenka, že jo. Aby se tam sama cítila, no, takže kvůli tomu hlavně. A jinak opět jsem přestala nosit tašku na cvičo a nosím tady ten baťoch zelený. Nevím, jestli z toho viděla, vám ho když tak ukážu, ještě pak v práci ustalo. Já jsem si jenom pro rychlej oběd nějakou housku a kotič, protože běžím ve 12.40 k doktoru, tak abych se nezdržovala. Hostej, víte, kdo by se chtěl svést tady historickým, tak v Imce na náměstí Republiky. Já jdu na Orl, protože vidíte, tady jsem udělala taková boule na rtu a nevím, co to je a už mě to asi 3 dny bolí. Říkala jsem si, že to je opar a prostě furt to tam mám, tak jako se jdu zeptat, jestli mi to vyříznou nebo co to je. Hostej, víte, pomoc. Už mám po vyšetření a řekl mi, že to je nějaká ranulka, se to jmenuje. Jakoby ucpaná potní žláza a musím jít normálně na sal, musím mi to vyříznout. Že mi to nechtěl dělat tady v té ambulanci, protože tam bylo asi 30 lidí s chřipkou a kdyby se mi do toho rejpal, tak by se mi s tím mohlo něco stát. Takže jdu normálně nějaký sál, musím se objednat a pak asi bych neměla jít 2 dny do práce, ale to je úplně nereálný, jako, takže nevím, že se zkusím objednat na co nejdřív, protože já to nemám ráda, tady ty věci před sebou. Jako sálu se nebojím, spíš mě štve, že to je opru zase tam objednávat, jít tam a to jde, no. Tak já se vracím do práce. Je, hele, Pétě měla na rusky a přinesla nám do práce takovýhle dortík, tak jdem na to snad, jestli nám dá. A s čím je Pétě? Půjčový řez. Jo, měl. Pěkný. Tyhle, s kroskafetím. Ten nám někdo ukrad talířky z kroskafe a asi je přines to do kanceláře. To krásně bude. Já jsem skoro doma z práce, ještě jsem se stavila v Tesku si nakoupit něco k véče, to vám ukážu a v plánu mám ještě videa o tom, že bych vás vzala sebou třeba do Teska, do Alberta, do Lidlu. Ukážu vám nějaký svý oblíbený potraviny, co se tam nakupuju. Tak si myslím, že by vám to mohlo bodnout. Nejsou to žádný jako ultra zdravý jídla, ale spíš takový, nevím, co prostě miluju a co si dávám strašně často. Honzík dneska není doma ještě, protože šel na véču s kolegama. Tam budu sama a budu asi stříhat už tohle video. Jde se na rozbalování balíku, jupi! Wow, hele, kolik tam toho je, hustý! Tak to jsou takový ty růžový hot pink legíny.
se mi strašně líbí. Skvělý, to je jako podobný asi matroš, co mám takový ty tyrkysový modrý, co už jste mohli vidět v nějakých videích třeba před půl rokem, protože já ty galsáry fakt nosím často. A tyhle jsou ještě vytuněn, že mají nějaký ty kapsičky a strašně vysoký pevný pas. Co je tohle? Juhu, tak to je ta nová kolekce. To jsou černý s takovým tím bílým pruhem, které vyřízlej na pupíku do Včka, takže podle mě to bude hodně dobrý na boky, jakože, že to hezky zuží pas. To je nádhera, jo. A ještě mají nový logo, to se mi taky hrozně líbí. No to je česká značka a je to takový jako hezký, že tam začali dávat takhle i ten rok, ne? Že už třeba jako věřím tomu, že budou úspěšný a že třeba za 10 let prostě už to bude znamenat něco víc než teď, že jo, 2 roky, ale... A jinak to logo je krásný, ale nevím, co to je asi nějaký pes, ne? Napište mi do komentu, co si myslíte, že to je, ale vypadá to dost dobře. Co je tohle? Že by tričko pro Honzu? Jo, tak to bude mít radost, jupi, tak to je tílko pro Honzu, jak to si vezmu na společný trénink. Tričko pro mě. Já miluji tady ty sportovní trička, ty hezky uplý. Třeba i na ty kecací videa, co mám. Chystám pro vás vlastně nový video. Takovou jakoby mojí fitness filozofii, protože mi chodí pořád spousta dotazů na Instači. Že mi vždycky napíšete jako nějakou dietu nebo nějakou prostě blbost. Třeba Eli, vyšlo mi prostě v tom výpočtu hodně sacharidů. To je určitě blbě a to bych fakt neměla jíst. A já si říkám, ty vado, děti, já to v těch videích opakuju furt, ne, tohle dokola, jako přiměřenost, musí se jíst všechno, i prostě nezdravý věci, hodně sacharidů, takže já si říkám, proč se mě na tohle furt ptáte, takže o tom chci udělat takový jako video nějaký, na který budu odkazovat, když mi napíšete nějaký takovýhle dotaz. Já vás chápu, já jsem to měla stejně, jo. Že prostě jsem si říkala, že musím jíst málo a vynechávat sacharidy, abych byla vyrýsovaná. A prostě není to pravda. Ježiši, to je nádherný. Ježiši, já jsem úplně ráda. Ty vado. Když jsem začínala s tím YouTube kanálem, tak opravdu jsem vůbec neplánovala, že budu mít někdy nějakou spolupráci. A teďko mi přijdou takovýhle nádherný věcičky. Strašně moc děkuju. Já jsem úplně za to vděčná. Strašně si toho vážím, že jste mě oslovili. Hle, a ještě nekončíme. Ještě tepláky, no to není možný. Jsou boží, ty jsem viděla hodně u Aničky Faltový na YouTube, že nosí. A strašně se mi taky líbily. Nádhera. Ach, já jsem trapná, co, jak jsem dojatá úplně, ale hele, tady je úplně to logo takhle vyšitý. To se mi strašně líbí. Ten matroš takový jako kvalitní určitě, že to nejsou takový ty úplně tenký tepláky, co jednou vyperete a jsou na tom žmolky a jsou vytlemený. A pas taky, tyjo, široký, no bomba. Moc krát děkuju, galsary. Byla jsem vám věrná doteď a budu i nadále, protože ty vaše produkty jsou super. Holky, označujte mě na Instači, když si něco koupíte. Pochlubte se mi taky, jako tady já vám. Tak ještě modní přehlídka. První leginy. Úplně krásný jsou, jak jsou do toho pasu vysoký, jo, že se v tom prostě člověk cítí dobře a prostě nemusíte nic zatahovat. Number two. Hele, tak tyhle jsou ještě příjemnější, že jakoby krásně sedí v pase a asi jak to je zvedlý nad ty boky, tak to je takový, jako že to vůbec ani necítím, jo. Že u těch růžových cítím, jak mi to jako stahujou. A tady u těch to je úplně jako druhá kůže, ty jo. A ty jsou super. Strašně se mi začaly dělat beďary tady, ty jo. Hrozně to bolí, když mě to tak jako hnisá, nebo já nevím co s tím, pořád se čistím v obličej a to. Ale další věci už si zkoušet nebudu, to uvidíte jindy, protože už mám hrozný hlad, už se mi nechce převlíkat, ale jako ty dvě věci mi zatím teda seděly krásně. A tady, co jsem si koupila v tom Tesku teda, bagetu, já prostě miluju pečivo, to jako bych jedla každý den. Tak jsem si koupila tady to zelí, to má jenom 16 kalorií, 15 kalorií na 100 gramů. Takže si to dávám tak do salátu. A pak jsem si koupila tyhle fazole v rajčatový omáčce. Taky si to dávám třeba do salátu, nebo i jen tak. A pak vás tady vezmu do lednička, já se bojím, jestli tam nemám bordel moc, ale no hele. Tak tady mám dodělaný kuskus, jedno avokádo
A pak tady mám třeba rikotu, kterou si někdy dávám do těch salátů. Řecký jogurt. Uvidíme, jestli si dám, protože mám Floru Light, co si namažu na to pečivo. Pak tuhle tu šunku Moravia z Lidlu, to je jako fakt strašně dobrá, úplně taková masová a i levná je. Pak tady mám ještě taky nějakou zeleninu, tak to si tam přidám a co tady máme ještě. Ježiš, doufám, že mi nebudete nadávat, že tady mám bordel. Tady mám korbáčky, to nikdy tak, když je chuť, jo. Pak tady mám brinzu. Do 6.3. Tak to je do dneška, super, tak to spotřebuju. A salátek si dám. Tady ještě jedna schovaná šunka, čau. To do kde? Do 21.3. dobrý. Tak tady mám nějaké citrony a ještě nějaký kotež by tam měl být schovaný. Jo, je to. A ten taky právě nevím, do kdy je, jestli už jsem ho neměla spotřebovat, do 15.3. Tak to si nedám asi. A jinak kotič miluju. To prostě je jedno z mých nejoblíbenějších jídel a dávám si to třeba i na sladko. Že si do toho dám kakao a javorový syrup a dám si to k snídani a je to úplně boží. Tady je ještě kukuřice, tu si taky dám do toho salátu. Pak tady je strouhaný sýr. Si dám pečivo, máslo a na to ten strouhaný sýr. Pak tady nějaký zbytek oliv a tady máme s Honzou prosecco nějaký nedopitý. To si občas dám taky tak skleničku večer prostě na dobrou náladu nebo tak. Už tady mám jídlo připravený a teďko ještě viděla moje kámoška na Instastories Ilonka, jedna z mých nejlepších kámošek. Tak viděla, že jsem tam dávala, že půjdu na tu operaci sertem. Tak mi hned volala a kecali jsme půl hoďku, tak už úplně umírám hlady a jdu se najíst. Chleba už jsem jeden snědla, když jsme volali s Ilonkou a tady mám salát. A mám tam nějaký to zelí, fazole, kukuřici, celou brinzu a okurku, půlku. To už jsem taky tak ujídala, když jsme si spolu volali. Už jsem dojedla a tohle pro mě byla vždycky nejhorší situace. Dojíst, být sama doma a vědět, že tamhle ve skříni mám sladkosti a můžu si to všechno dát. To je strašně těžký to udržet, protože že jo, takhle sedíte, nuda, a říkáte si, co budu dělat, tak nic se vám nechce jít dělat a jediný, co chcete, sedět na tom stejném místě a žrát a udělat si ještě trošku víc pohodu. A v tuhle chvíli si prostě musíte říct ne a fakt jít něco dělat. Mě vždycky pomohlo třeba jít do sprchy, hezky se navonět, voholit si nohy, pak si dát nějakou masku, pustit si telku a udělat něco pro sebe. Ještě si často jsem si dělala třeba kakao, jako hořký kakao, s horkou vodou zalit a trošku mlíka, že to je takový jako sladoučký a dobrý. Takže to vám doporučuji. A jinak tohle video už je u konce, takže já vám moc krát děkuju, že jste se koukali. Doufám, že jste si z toho něco vzali. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak mi napište dolů do komentářů nebo na Instagramu a budu se na vás moc těšit u dalšího videa. Tak děkuju moc, že vás tady mám. A mějte se krásně, čau!